Jsi mladý, fandíš Topce a máš odvahu vyjádřit svůj názor? Pak hledáme právě tebe. Zapoj se do nově vznikajícího celostátního Top týmu, organizace mladých lidí podporujících stranu Top 09. Názor nás, mladých lidí, je pro vyváženost politiky zásadní. Proto jsem ráda, že jsme založili mládežnickou organizaci Top tým, která mladé aktivní lidi združuje. Díky Top týmu zjistíš, jak to v politice doopravdy chodí. Zjistíš, jak funguje sněmovna nebo senát a poznáš jednotlivé politiky. Můžeš u nich absolvovat stáže. Nebo třeba jezdit na zahraniční setkání mladých lidí z celé Evropy. Díky Top týmu budeš moci svým názorem přispívat k veřejnému dění a komentovat aktuální témata. Ale zejména získáš spoustu nových přátel, kterým stejně jako tobě není vývoj naší země lhostejný. Proto neváhej a začni co nejdříve tvořit vlastní budoucnost. Kontaktuj nás a přidej se do Top týmu právě teď. Protože důležitá rozhodnutí se nemají odkládat.